Pokud náhodou nevíte, kdo je Sugar Danny, tak máte šťastný život. Ale Sugar Danny je tečka, dalo by se říct, ta nejnenáviděnější influencerka v celém Česku a Slovensku. Reálně nedokážu si teďka představit někoho, koho by lidi kolektivně nenáviděli víc než Sugar Danny. To re reálně, tomu se nikdo ani nemůže přiblížit. Takže pojďme se podívat na to, jak je možný, že i přes tohle všechno, tak Sugar Danny k tomu, Údajně, neplatí daně A ještě nějaký další věci, co tam budu zmínit Kupuj merch na stay12.cz Nejlepší a nejkvalitnější merch po slunce A pokud si tady nový, tak nezapomeň dát odběr a zvoneček Aby ti neuteklo žádný nový video My šugrany potkali v Lidlu a v Mekáči Tak to je ikonické Nezapomeň dát like na tohleto video Další den, další kauzička A o kom se budeme dneska bavit Samozřejmě, že zase o Sugar Danny. Proč Sugar Danny je poslední reálně už měsíc ty vole skoro nepřetržitým zdrojem hlubokou studnou prostě biz... Ale já jsem dlouho na Sugar Danny žádný video nedělal, ale doufám, že tady všechny ty jedny věci, všechny ty jedny, doufám, že tady všechny ty věci budou zhrnutý a budu to mít jako takový jeden obrovský guilty pleasure v jednom videu. Záru. Sugar Danny se teďka raflá z nějakého pro mě zase neznámého důvodu s jejím kamarádem se Štěpánem Klosem. Tady ten ale to, že neplatí daně, jsou novinka, to tom bych chtěl slyšet víc. Ten člověk tak byl její zase dobrý kamarád, říká, že to byl zase jeden z jejich nejlepších kamarádů, Pomáhali s tvorbou prostě ať už podcastu kontroverzní, vyřizoval nějak, za nějaký faktury, nějaký papírování měl dělat a tak dále a tak dále. No a pohádali se kvůli čemu? to se možná právě teď dozvíme. Jdeme na to. Prostě musíš milovat ty dny, kdy musíš strávit celé odpoledne na policii, protože ti někdo veřejně vyhrožuje trestným činem. Nevím popravdě, o jakým trestním činu mluví. Já jsem si fakt myslel, že bude Ona dost a nechá to samo umřít. Ale očividně její neschopnost udržet si jediný zdravý vztah a sebedestruktivní sklony jsou silnější než jiné impulsy. Já mám pocit, že tihle lidi si neumí prostě dost dobře vyjadřovat. Celkově prostě lidi okolo Sugar Danny, tak mají opravdu velký problém s tím se vyjádřit tak, aby tomu porozuměl člověk, který do toho prostě nevidí. Prostě normální fanoušek, ať už Sugar deny nebo tady vole Štěpána. Hele, nevím, jdeme dál. Já jsem se k tomu nechtěl vyjádřovat. Já si upřímně myslím, že Sugar Danny je prostě v tomhle ztracená. Ona je tak už jako moc zamotaná v tom cyklu sama sebe, že i teďka, kdyby se snažila nějak napravit tu svou reputaci, nějakým zázračným způsobem ji hitnula nějaká šílená sebe-reflexe. Tak já si myslím, že to už je tak špatný, že je na to dost možná i pozdě. ani jednou, ale tohle je síla. Klíč jsem jí nedal, protože mi nezaplatila poslední fakturu a řekl jsem, že pokud jí nezaplatí, nechám ty klíče zlikvidovat tak, abych tu kopy už neměl. Zároveň odmítám dělat cokoliv pro člověka, který se ze dne na den rozhodl, že mě dropne, vezme mi můj příjem, se kterým souhlasila, protože neumí hospodařit s penězma. Ona ale řekla... Že mě prosila o klíče a já jsem řekl, jdu na policii. Sugar Danny, tady Štěpána Klose, totiž propustila. Takže Štěpán aktuálně jakože nemá práci, nepracuje, prostě okay. už u Sugar, Danny, u Sugar Danny nepomájí s nějakýma věcma. Poprosila ho proto, aby jí vrátil o klíče. Štěpán se rozhodl, že jí klíče nevrátí a jde na policii, nepo... Nebo, že já jsem tamhle jako trochu ztracený v o od nějakého bytu, studia. Já mě, mě, trochu minul ten začátek, ta introduction toho týpka. Choupil jako takový, jsem to z toho úplně ten důvod, proč jde na policii, jestli jako ten důvod je ten. Bytu. A kdo to teda je? Pro Sugar Danny, mimo to, že jako pro něj pracuje. Je to jako jenom zaměstnanec nebo jí víc nějaký ano kamarád? Že ho Denisa, mu Denisa najednou nechce zaplatit faktury, které jsou nějaký jako podepsaný nebo prostě vystavený, už já nevím. Moc tomu tady nerozumím, nechápu, kde bylo nějaký to vyhrožování, protože já jsem prostě nic nedohledal. Deniso, dobře si rozmysli, co budou tvé další kroky. Ale to s těma fakturama, hlavně, že to nemá podložený, tak to asi nemá cenu tady nějak extrémně hrotit, ale prostě v moment, co někomu neproplatíš fakturu za práci, kterou už odvedl, tak to je prostě svinský. Ne, nejenom svinský, to je prostě <laughs> můžeš mít i hodně solidní průser. A obzvlášť nechápu lidi jako Sugar Denny, která vydělává stovky tisíce měsíčně, že by jako něco takového jí za to stálo, ale... Ale budeme doufat, že to je pouze fám. Ok, je nás víc než tebe. Ohebala OK. Ohebala si nás všechny takovým způsobem, že se z toho budeme dostávat měsíce. Abyste to pochopili, tohle, na co se právě koukáme, tak je Štěpánovo chat s mámou Sugar A Ahoj, Štěpáne, Denča nutně potřebuje klíč odbytu, který máš ty. Zabouchla si dveře. Klíč by si jim měl stejně vrátit. Šla si do auta pro věci, když přijela od nás a zabouchla si. Doma jsou kočky a není o ně postarané. Neděkej blbosti a dej mi vědět, jestli si může pro klíč přijet. Co? Díky Romana. Proč? Číží, stejné jménoček. Píšou, jak kdyby měli vole nádor na mozku. Ať mi den čas zaplatí fakturu a pak ať po mně něco chce. Dobrou noc, ty si vážně neskutečný. A co dluh za úklid? Paní to zjela Paní rozjela exekuci. To se přistaral, že? By, by stará. Kámo, co? Prosím, ona mi asi 50krát řekla, že to zaplatí. Co děje? Proč to ti neumí psát? Ne, ale jako v tomhle, jestli ona mu měla proplatit nějakou fakturu a pořád mu ji neproplatila a on si prostě řekl, že do té doby nevrátí klíče, tak to je jako, to je valid. To sorry, ale to prostě, to bych řekl, že je jako docela oprávněná reakce. To, že je tvoje dcera ulhaná, není můj problém, je dospělá. Co děláš? Faktury jsem ani neviděla. Kamo, co jim je, zaplaťte fakturu, pak se můžeme bavit. Protože ti neposílá tam 50% faktur, protože lže dobrou noc. Může si přijet pro klíče, pokud předtím nezaplatí fakturu, tak ne. Ať si zavolá zámečníka, když má na nové zámeč... značkové brýle a dvě dovolené. Ty ani nevíš, jaké finanční problémy teď řešíme. Ale já... Každý má v životě nějaký problémy, já to chápu každý si, každej si něčím, něčím prochází. Ale naposledy, co jsem se díval, já, já, já nechápu, jak někdo jako Sugar Danny může mít finanční problémy, to je neuvěřitelný. Člověk, který má už teďka jako poměrně neaktivní Hero Hero, kde 2429 odběratelů za 6 Eček měsíčně. Já mám s nějaký takový brýv jako počet, jo? 29 krát 6 na koruny kolik? 360 tisíc na koruny. Teďka dejme tomu, že Hero Hero si z toho vezme třeba 15%, jo, nevím. Takže to máš, to ti zbývá 360 tisíc minus 54. Já jsem, to, já jsem to nedopsal. Do prdele! No prostě, tak, tak, dobrý. Teďka mají, údajně jako všechno by mělo mít děleno dva, takže už jenom tohle máš podíl pro Sugar Danny. Aby to nebylo málo, Sugar Danny má ještě osobní Hero Hero. Abych nekecal, tak já se O, já se to ověřím. Ano, mám zrovní Hero Hero, kde mám 865 odběratelů. 865, zase krát 6, to máš 5190, 5190 euro a koruny. Jasně, že zase když to odečteš nějaký, uh, nějaký Hero Hero, dejme tomu, že třeba 90 tisíc, jo? Potom má ještě plnou prdel spoluprácí, dlouhý videa na YouTube, který mají views jako svině, plus ještě ty kontroverzní podcasty, které budou mít jako hodně dobrý watch time. Takže dejme tomu, že třeba Danny z YouTube minimálně, fakt jako minimálně úplně random hrubej typ, minimálně třeba na 80 tisíc přijde. A to máš, tohle máš prostě nějakou částku, do které ani nepočítám jako ty spolupráce a všechny tyhle ty věci, které k tomu musí mít. Jasně, je to čistě jenom obrat, musí to zdanit, musí to zaplatit lidi a tak I tak, jak s takovouhle cifrou můžeš mít finanční problémy? Ja, jak se s tímhle můžeš dostat do finančních problémů, když jsou tady v Česku lidi, co jsou zadlužený, co vydělávají třeba 30 hrubýho měsíčně a i tak s tím vyžijou. Jak se s tímhle dostaneš do finančních problémů? Já to nechápu. Já... Vy, aby s takovouhle částkou se dostal finančních problémů, musí být vyloženě dement, to jinak, to jinak nejde říct. Teď se zase předvedl, co v tobě je, díky za ochotu. Celá tahle ta skvadra okolo prostě Sugar ty vole, ať už se tady bavíme o Štěpánovi, o Denise prostě, i o Tadeášovi Kuběnkovi, to je prostě crazy, co? Co do toho je její mámě, toto Sugar ned nedokáže řešit sama, do toho nevidím, třeba, třeba se tam nějak víc angažuje do účetnictví nebo něčeho fakt nevím, jo, to, to jako, to bych neaněl. Děláte. Co se děje, kámo? Já nechápu, proč tady vole Štěpán, zase nějaký tady randomák, prostě. Musí, když se řeší nějaká tady interní věc, že on se s ní pohádal, vole, nebo já nevím, kámo, že on využíval Denisu pro lové, tak... Hej, že to má lépe vysvětlený? A jak to má vysvětlený? Dokážeš to nějak zhrnout? <coughs> prostě, proč musí potom, že se do toho vloží nějak máma je, Denis, že potřebuje prostě klíče Denisa, že je chce jako pod něm vrátit, to mi přijde docela logický, vole, že chce prostě někdo vrátit klíče, to je jako kdybyste se, jako kdybyste se se svým partnerem rozešli, vole, partner váš měl, že jo, nějaký prostě klíče od vašeho bytu, odmítali vrátit, prostě z nějakého důvodu, kámo, nevím, prostě je to, je to bullshit a nechápu, proč tady Štěpán Klos má potřebu zase dávat na internet, vole, něco, prostě screeny chatu, Sugar Danny, mamky. Proč Denny si mamka, která na internetu nějakým způsobem, aspoň se já vím, nevystupuje, nějak tam prostě nefiguruje, kámo, nerozumím to. Fakt, mně přijde a já nevím ty vole, čím to jako je. Přijde mi, že prostě možná ty vole je to i internetem, jako sociálníma sítěma, že prostě jsou lidi najednou tak pohodlní, nebo jako prostě přijde jim v pohodě prostě overshareovat tyhle ty věci. Kámo, já nevím. Do kterých se dost. Jo, tohle, ale tohle je zároveň jako jedna největší slabina Sugar deny, a to je to, že ona jako overshareuje všechno. Jí přijde jenom jako do hlavy myšlenka, že, že jí třeba naserou rodiče a ona hnedka přidá storíčko, jak její rodiče stojí za hovno. Jo, to, je, té neuvěřitelný. Stala sama, ty ji v tom podporuješ. Jestli se tady Denisa ukáže, volám policii. Klíč nechám zítra zlikvidovat, pokud nehodláte zaplatit faktury. Už mě nikdy nekontaktujte. Fakturu jsem ti vážně chtěla zaplatit. Čekala jsem na moji výplatu. Ale víš co? Rozprodáváš dárky od ní, tak třeba si to nějak vynahradí. Kep! Kep, kdyby tu fakturu doopravdy chtěla zaplatit, tak ji zaplatí a nebude si ječka k tomu ještě hledat výmluvy nějaký. Rozprodávám dárky od ní, protože jsem 80 tisíc v mínusu. Nemám z čeho zaplatit nájem ani nic jiného, protože jsem, protože byla můj šéf a nezaplatila mi. Chápeš to? Končím fakt, měli byste se za sebe stydět. Abyste pochopili, co se tady právě teď řešilo. Štěpán Klos, tady tenhle ten kamarád Denisy, tak prodával dárky, který mu prostě Denisa dala, což je celkem crazy, ale... Also Denisko, Marek už o tom videu ví, takže good luck s dalším vydíráním. Finanční potíže, by si myslela, že se jí nikdy nic nestane a kupovala designer věci a luxusní dovolené. Ale chápu, že se třeba můžeš dostat do finančních potíží, když třeba v plácnu máš nějaký měsíc, kdy fakt vyděláváš ranec, a díky tomu, že vyděláváš třeba nějaký rok ranec, tak se ti potom nastřelej zálohy. Platíš pak vyšší sociální, platíš vyšší zdravotní, platíš vyšší daně, a potom třeba druhý rok by ti to z ničeho nic spadlo, třeba o desetinásobek nebo něco hrozně taková velká změna. A potom by si tady v tomhle případě pořád musel minimálně nějakou dobu. Platit ty stejné zálohy a mohl by se tak jako jednoduše dostat do uh, většího průsledu s penězma. To ještě dokážu pochopit, jo, takovou situaci. To si myslím, že se stát může, ale zrovna si nemyslím, že Sugar Denny, která pořád má ty podcasty a ty videa na jako dost podobné úrovni, co se sledovanosti týče, tak tam úplně si nemyslím, že něco takového by se stalo. jediný, kdo žije v pavučině, lží si ty. Jaký Marek, jaký Marek, bože. Plus ty Balenciaga brýle jsem si koupil ve Vídni sám, strhla si mi to z výplaty hrnec jsem nikdy nezmíl, takže nechápu, jak jsem si ho jako vyškebral dva Stanley kaps. A co to je? Proč se baví o vole hrncích? To je takový hobno. Sorry, že jsem tohle to nedočetl, ale opravdu tohle to prostě mě nepřijde jako tak důležitý. Myslím, že z toho, jakým způsobem ty věci prezentujeme, je úplně jasný, kdo má pravdu a kdo ne. Můžete si rozhodnout sami, ale Denisá oh, Denisa prostě se teďka ohání úplně vůči všem, protože je v p a tohle je jediné, co umí. Ukazovat prstem. Já ukazovat prstem nechci. Já... Co, čemu bych, čemu, bych, věřil, že z toho, co tak jako to pasivně sleduju, tak uh, to není jako jediný případ, kdy když Ugrdeny fakt mě, v něčem neměla pravdu, tak jediné, co dělala, bylo, že ukazovala prstem kolem sebe. Já se očistit své jméno, decit. Uh, jako já bych fakt ocenil, kdyby už prostě držela hubu, ale pokud nebude držet hubu, tak prostě asi bude teďka jako mluvit dozdi, protože já tady tohle to vypínám, ignoruju to, Sugden není A to je co To je, to je cap. určitě mu není jup, Jinak, Jednak mu pořád dloží peníze a jednak bože o tom pořád točí stories, to je kep. Budeme to řešit soudně. Love you. Jako, že budou řešit soudně to, že mu neposlala jako love, to je jako, jestli to myslí takhle, tak to samozřejmě jako chápu. A nic proti tomu samozřejmě nemám, nebo je to jako docela logický, že týpek prostě reálně, jestli mu byly slíbeny nějaký peníze, byl na něčem domluvený, tak Um, je jedině logický, že ty peníze ty vole jako samozřejmě chce ten člověk. Každou věcí, kterou přidáváš, prostě dáváš více a více pomluv. And that's fine. Ale jako, jdeš sama proti sobě. That's the whole thing. Tak i... <laughs> ne, oni, oni ty lidi kolem mluví tím čenglicismem, no to je vpí. A když už tady teda budeme mluvit o tom, co kdo dělá, tak odvádíš daně za sugar bombex? A nebo... Ajaj, ajaj, aj, aj, a jsme tady. Věděla si o tom, že Daniel Wagner, který byl hledaný a 17 letý, nebyl měl 17 a byl hledaný? Protože as far as I remember, tak si to moc dobře věděla. A víš taky o tom, že neodvádíš za sugar bombex. Oops, oh no, oh my god. Yeah, yeah. Co je vlastně Sugar Bomb? Není Sugar Bombex uh, nějaká party, co Sugar Denny dělala? Sugar bombex? mám pocit, že to je nějaká, nějaká veřejná party, co pořádala, ne? Takže to chápu tak, tak tam bylo třeba vstupný za hotovost a prostě tu hotovost nedanila. To no, minimálně tak to chápu. Klasická finta, no jo no, ty vole, klasik, klasik. Ale ono zároveň, jak je to v hotovosti, tak by se to asi těžko dokazovalo. Nebo takhle, když kdyby přímo jako někdo věděl, co to je za akci, tak jako asi by se k tomu dalo dostat. Proč mám do to video jenom 720p? Tak to asi chápu, ale... I <laughs> tak... I tak prostě být v pozici jako sugar denny, kdy jako zdanit nějaký sugar bombek, jsou pro tebe prakticky drobný, tak je tak je nezdanit, to je bizár. Je! Yeah. Yeah. Co se to tu děje, kámo? je, uh, yeah, kámo, kdo to je, o čem to mluví? Pokud nevíte, o čem tady tenhle ten člověk mluví, tak já vás jenom jednoduše odkážu na jedno moje staré video, tady někde, tady někde ho máte, jo, běžte se na něj podívat, pokud chcete vědět, o co jako přesně go. Každopádně, že Denny neodvádí daně za Sugar Bombex a za tyhle ty akce, hm, hm, hmm, hmm. jako nemáme k tomu žádný jiný důkaz, než je to, že tady ještě pan. Ano, ano, samozřejmě, jako jenom to řekl, to je všechno, takže. Můžeš to brát se špetkou soli, ale i tak. to jako incejný. tohle to řekl. Takže, ale vzhledem k tomu, že ještě pán Klos jako řídil, nebo měl na starosti papírování a tyhle ty věci, starost se o to Denise, tak možná jako do toho reálně viděl, že o co my víme, každopádně, jestli jsou tyhle ty věci pravda, tak ty vole, mm, mm, zajímavý, hodně zajímavý deny, máme se myslím ještě na co těšit, teďka se podíváme na vyjádření. Teď je problém, že to měl zařídit on, jelikož on to měl na starost. To chápu, ale v moment, co si vezmeš nějaký peníze, ty peníze nejsou zdaněný, ani ty je nějak nezdaníš, tak to je jako prostě i tvůj průser. Denisy. To ani story time normálně, že nestačí, to bude, že kniha. Denis, come on, řeš si to in private a netahej to na internet. Já to řešila právě in private celý poslední měsíc, ale this man be testing me so much, že já prostě se o tom musím podělit s celým světem. Damn, protože to dává smysl. Proč bych to... Tak ona se jako dělí o všechno celý ten test. to měla celý řešit prostě s těma lidma osobně, proč bych to měla řešit prostě uvnitř, jo, v tom systému prostě, proč by jsem to měla řešit já jakožto zaměstnavatelka toho člověka a on jako můj zaměstnanec, proč by jsem to s ním měla řešit takhle, když se můžeme pohrotit na internetu. Jestli jste si nevšimli, já všechny komenty a otázky našeho pána ignorovala, že res, uh, z respektu k němu, ale this man goes a začne prodávat každý jeden dárek, který se mu dala. Ale problém je, že Sugar Denny má prostě tak špatnou reputaci, že já jí v tomhle nevěřím ani slovo. Já... Leda by tam fakt byl k něčemu nějaký solidní důkaz, tak já Sugar Denny, už nevěřím nic. Po všech těch kauzách, po všem tom protiřečení, lahání, já prostě... Nemám k tomu člověku absolutně žádnou důvěru. A který si ode mě more pomalu vyžebral a pak mi bude vyhrožovat policajtama, když já s ním chci přijít, když já si si přijít jenom pro klíče od mého bytu, je... Říkal, proč tam tady řekl more, kdy tam někde more není, ne? Let me talk about it. Let me talk about it. Get some brain a ne nový lips. This man was my best friend. <laughs> Potom něco bude. This man was my best friend. Jakoby... Bylo tam more, ok, tak to minul. And he was also in the public eye. Je tam slepoň? Dobře, jak jsem to minul. He wanted to be in the public eye, so deal with the public eye. Jakože, if you don't want something to go public, then maybe don't do it. Nebo jako prostě, you can't expect me not to post this. Jako by you were expecting me to post it, ale já jsem byla jako, ne. Já mám vše pana ne, nemám. Ne, nemám. Po všem, co mi p udělal, vole, jsem zjistila, až po tom, co jsme se přestali bavit, Mm -mm, žádný soucit, nic, vůbec nic. Mě o, o olové vole. Čtyři měsíce jsem ti krmila tlamičku, vole, 80 tisíc. A prostě, já nevím, jakože, The Last Show ty věci na tom vintit. Jako možná, když nechceš, abych to řešila, nebo abych prostě to věděla, tak možná neprodávají všechny dárky, které jsem ti dala, které jsi úplně že... Jo, Denisa tady řeší právě tohle, o čem tam psal. Ale souhlasím, že prodávat dárky je hnus. Ale zároveň v moment, co někomu ten dárek dáváš, tak počítá s tím, že už je to věc toho člověka a může se s tím dělat, co chce. A i když ten dárek jako se rozhodne prodat, tak jo, je to blbý, ale pořád je to nějaké rozhodnutí a pokud je fakt finančně v prdeli, tak mě osobně by asi ani jako nevadilo, že ten dárek někdo prodává. A potom je jako ten Štěpán a jako snažil se to nějak vysvětlit, jak to tedy jakože celý je. Denisa Štěpánovi a potom se dozvíme, že ještě Štěpánovo příteli, tak kupovala nějaký dárky vyloženě tam řekne, jako že si o ty dárky jako vyloženě říkali, že jako že brali přímo o ty dárky, že třeba chtěli nějaký nový Airpody a Denisa, protože je prostě hodná holka, tak šla a koupila jim ty Airpody. A já bych jsem tady chtěl jenom jako říct, že Denisa tady teďka jako brečí o tom, že za prvý nechápu to, proč jako jí zas tak jako nutně sere, že teďka ty věci najednou prodává. Ona to koupila tomu týpkovi jako dárek a je už jedno, jestli si to vyškemral nebo ne, ano, ano. A to, že máš kolem sebe lidi, kteří tě vyloženě využívají jenom pro peníze a ty prostě jim ty věci koupíš, tak ano, jako jsi sice super kamarád, ale zároveň pokud ty lidi s tebou potom vyjebou, nebo prostě na ty lidi nemáš nějaký odhad a děje se ti to pořád v životě, tak asi jako jsi tam taky drobně mimo. <laughs> prostě, prostě nějaká, jo, chápeš, v moment, co nějaká tvoje dobrosrdečnost přečtí nějaký logický uvažování, tak prostě to je, to je tvůj problém. Jo, jako já respektuju, že chtěla být dobrá kamarádka, že jim chtěla koupit nějaký dárky a td a td, ale nemůžeš si potom stěžovat na to, že ty lidi ve finále třeba nejsou tak dobrý kamarádi. Já nevím, já, já, já si ani nedokážu představit situaci, kdy máš nějakého kamaráda, u kterého víš, že vydělává peníze, přijdeš za ním a řekneš mu, hele, koupíš mi tady nový Airpody, prosím, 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 koupí nový Airpody. Já jsem nedokážu představit mít vůbec taký kamarády do prdele. To prostě, to je instantní red flag. Jako chápu to, že když to třeba někomu dáš jako dárek na narozeniny, Vánoce, cokoliv, jo, je to nějaká spontánní věc. Já to chápu, to chápu, ale... Když máš kolem sebe kamarády, co tě škemrají o dárky, tak to nejsou úplně kamarádi vole, koupila si mu to, ta věc je jeho, v ten moment on si s tím může dělat vole cokoliv prostě a i když tebe to vole vnitřně žere, že prostě to, co ty si mu koupila za je, svoje peníze, tak on teďka prodá, on do toho sám dal hovno, teďka na tom vydělá, já chápu, že tě tohle to sere, je tohle důvod, proč jako z toho člověka, je tohle to jako další důvod, proč toho člověka hrotit na internetu, Nemyslím si, nemyslím si, je to akorát, vole, prostě z jeho strany prostě nechutný, že si těhle věcí nějak nevážil, on sám ale říká, že to prodává z toho důvodu, aby měl na nájem a tak, protože si mu nezaplatila nějakou tu poslední fakturu, nějakých těch 80 tisíc nebo já nevím kolik. Ty tady zase brečíš úplně zbytečně. Jsi tady vytočená úplně zbytečně, ty jsi mu to koupila prostě. Ty tady potom sama i řekne, že ráda jako podpoříš lidi, ráda jako prostě kupuješ lidem další prostě věci, víš co. A tak jako děláš si to sám. Jo, jak říkám, to, že nemáš odhad na lidi, tak i přesto, jak moc jako, to bolí si to přiznat, tak to, že nemáš odhad na lidi, je tvoje chyba. Můžeš být sebe na to, že ty lidi tě nějak vykořistili, ale pořád jsi to ty, kdo to těm lidem umožnil. Sama. Děláš si to zase sama. Já nevím, jak víc jako ti to vysvětlit, jak víc o tom mluvit, protože ty to stejně nepochopíš, nebo ti je to úplně jedno. Na vole, vintit. Pod svým jménem, udělej si fake účet a prodej to pod jménem někoho jiného, ale this is screaming for attention, this is... jak chci, aby Denny viděla, že prodávám její dárky. Kdyby to nechtěl... Tak to prodá pod falešným jménem, he ain't that stupid. Já bych jsem chtěl jenom říct, že nevím jak moc legální, nebo um, jak moc si můžeš dovolit pro... <laughs> to není zrovna jako bys, bystrý. Prodávat nějaký produkt pod cizím jménem a nevím jak to tedy jako funguje na Vintidu, jo, ale to je jenom takový jakoby můj nějaký poznatek k tomuhle So here's your payback, nebo jako payback, to ani není do... payback, já doslova volně, jenom říkám, co se stalo. A to je furt takový 5,5%, tady je tam mikina. Tohle bylo úplně to nejmenší z toho, co všechno se stalo. Já o tom regulérně napíšu prostě knihu, protože jako na co tady budu poslat historička. Jasně, napíšu knihu o tom, jak se spohádala se svýma kamarádem. To je jako v prdelej, <laughs> úplně, mě přijde. Na no druhou stranu, to by byl asi jako nejvíc intelektuální sugar deny business, hnedka po vapíkách. Je, že je úplně vymaštěná ta holka, fakt, já už jsem několikrát se jako říkal, hej, možná v té hlavě něco má, možná jako není zas tak hloupá, nebo... To já jsem si taky jako chvíli říkal, že ona třeba fakt není tak zlá, ale potom, co se tam provalily ty věci s Tadeášem, kde na to Tadeáše okamžitě otočila v moment, co oni řekl nějakou jednu špatnou věc nebo něco, co si úplně tolik nezamlouvalo, tak ten moment jsem fakt změnil názor na to, že já si upřejmě nemyslím, že to bude jako dobrý člověk. Bo jako očividně ví, jak dělat biznis, dobrý, ale ty vole, Vědět, jak dělat biznis je jedna věc, ale potom být nějaký logický myšlení, vole, nebo prostě nechovat se jako úplný trotly, zase jako jiná věc, víš co. Čepán by si měl jít tež vyžádat normálně diagnozu na histrion... Ty vole, a jsme tu zase, vole. Diagnozu na histrionskou poruchu, ty vole, protože je to, jaká si hysterka manipuluješ, vole. Co to je za... To je doslova wall of text, definice essaying emotikonu. Ještě mojí mámu a vykládáš jí takové hovna, co jí vykládáš, vole, to je insane, kámo, týpek, co lže svému vlastnímu Snowbenci o celém jeho životě, can't tell me nothing, a miluju, když ti nejvíc notorious lháři, u kterých ani nevíš, co je a není pravda, budou mě říkat, že lžu. Ano, vynechala jsem hodně věcí, taky jsem zmínila, že to je jen 5,5%, 5%, ale tak jestli mám ti dávat všechny ty detaily, jako třeba na začátek, že tam nejsi ožralý, ale si je tý na neurolech, more, co jsi mi ukradl a poté, co jsem tě prosila, ať mi nic nebereš bez do... Tohle důvod, proč byste tohle Soukromé věci nikdy neměl tahat na veřejnost, protože to nikdo mimo ty dva nepochopí. Co to vofluješ? To je, to je solidní japučí. už obzvláštně na medikaci, nebo jak si své rodině lhal o tom, jak chodíme celý den na pracovní schůzky, aby tě nemohli uh, zhejtit, že u mě jen šňupeme a hrajeme Mario Kart. A ah, kámo, co vy jste za lidi? Bože, ještě je taková prde. Ah. Tak já teda začnu přidávat ty detaily, když je tak moc chceš. Možná ten tvůj bratr a Nela nejsou zas tak crazy, ale možná to opravdu si ty, but how would I know? Mně přijde crazy, že oni prostě normálně otevřeně tady jako mluví o tom, že prostě... Jdou. Tady tyhle tí lidi prostě dávají na internet. To mě už ogrdany zrovna nepřekvapuje. Já, já, hele, já prostě... Já bych nikdy neznehodnocoval jakýkoliv psychický nemoci, to, že v životě máš na hovno období. Ale kámo, Sugar Den je doslova ten typ člověka, což je nejvíc nezdravej život na planetě, nehýbe se nějak, fe... a pak je překvapená, že má deprese. Čím to bude? Nedreálně všechno. Potom někdo udělá reakci, řekne, hej, tady tohle je špatně. Myslím si, že tady tohle, sto, co ti si lidi dělají, je blbost. A přijde mi crazy, že když už tohle dělají, tak to dávají na internet. A pak ti si sami lidi jsou jakože, kámo. A ještě k tomu má kolem sebe toxický okruh lidí a rentuje o každé věci. To je, to je normálně. Mě by fakt zajímalo, čím to může být. No, ty seš krysa. Seš krysa a sničuješ, kámo. Proč to les, to děláš? Proč se v tom vrtáš? Kdybyste nedávali vole, retardi, všechno na internet, tak se v tom nikdo nevrtá vole. Tak to nikoho nezajímá. Ale protože vy jste blbí a všichni na sebe vole sničujete, tak se pak nemáte čemu divit. Dávejte si reálně, když už něco takhle vole děláte, tak vole, dávejte si bacha na to, co postujete na internet. Že jako digital footprint a nějaká ta historie o tom, co vy jste na internetu dělali. Ale přece ty tomu nerozumíš a neznáš její příběh. Hmm. To je pravda vlastně. Ano. To je jako digitální stopa je skutečná věc. Chtěl bych se ještě rychle vrátit k tomu Denisy historičku, jak tam píše, Štěpán by si měl jít tež vyžádat normálně diagnózu na histrionskou poruchu. Přijde mi úplně šílený z Denisy strany tohle napsat. Tohle to je přece úplně nechutný. Zase to působí ty vole, vypadá to tak, že reálně Denisa si dělá prdel z toho, že někdo má nějaký ty vole prostě psychický problémy a že prostě má někdo poruchu osobnosti ty vole. Denisa si tady z toho prostě úplně normálně dělá prdel, přitom že ona sama má nějaký prostě problémy a má diagnózu. Ano, ano, a pak někdo, když si udělá prdel z její diagnózy, tak jako je to nejvíc pohoršený člověk na planetě. To nevyperej si prostě. Stikovaný taky prostě nějaký svoje, nějaký svoje prostě problémy má. Proto já vůbec nechápu, že ona vůbec, když ona sama má prostě problémy, má prostě deprese. Jo, ale mně se líbí, že Sugarden je chodící ekvivalent toho, že ty můžeš být super úspěšný v biznesu a v reále nemusíš být bůh v jak chytrý člověk. To je, je fakt chodící důkaz tady toho. Se neustále furt brečí na internetu, sama se sama vo, jako na to vymlouvá, že je prostě... To si ale taky. No dobře čet, ale já to alespoň netahám na sítě. že má nějakou diagnózu, že má poruchu. Nechápu, že ona potom ty vole tady přijde a bude si dělat prdel z toho, že někdo má poruchu osobnosti. Nechutný. Fakt nechutný. Mě to tak strašně nasralo. Protože I see the pattern, I see what you're doing. Prostě řekneš mojí mámě, že já jí neposílám 50% faktur. Na co bych jí posílala fakturu z úklidu, kde není ani vole vypsané ičo i a protože jsme nemohl najít vole firmu, která jsou pláci DPH. Proč bych jí to posílala asi ty faktury? Ale budeš to jakoby zaobalovat tak, aby to bylo, že já jsem ta hrozná lhář. To, že úklidová Firma není plátcem DPH, když tam nemusí být, Bůh ví jak velký obraty, to by mě upřímně moc jako nepřekvapovalo. Faktura z uklidu, ona tam Denisa potom bude mluvit o tom, že uh, si že, no, že, no, ona si normálně platí, že jo uklízečky prostě k ní nabit, nebo že prostě přijde uklízečka. Denisa jako by si, si vystavila fakturu na uklid, uklid bytu, jako na, na firmu, to mě nepřijde jako úplně něco, co si mohl člověk jako jen tak vystavit, prostě jako do, dát si to do nákladu. No jako můžeš, pokud máš to své bydliště v papírech napsaný jako nějakou svou kancelář a fakt to tvé kancelář je, máš na třeba sklad s merčem a prostě jako pracuješ votantů. tak si myslím, že jako úklid z té kanceláře si můžeš jako vypsat jako výdaje. Nejsem teda žádný uh, účetní, nejsem v žádné daňové poradce, ale tohle by mě zrovna jako nějak nepřekvapilo. Já jsem ji o, o nic nikdy neprosil, ne, jenom že o nějaké věci mluvíš. vlepat na... Jenom si to čtyři roky studoval, ale to neznamená, že jsem Finanční expert, já jsem všechno k tomu ze střední zapomněl, takže. Krát, a že tvůj přítel, já ani. Teda samozřejmě nezapomněl, nezapomněl. Já všechno vím, to je jsem, ale musel bych k tomu jít, že jo, na výšku, abych byl účetní expert, to je jasný. Marek jsme nic nechtěli, nejenom právně si tvůj. Ježíš, tak sorry, že nechtěl ten že chtěl ty AirPods Max. Ty a tvůj přítel jste reálně vole co si vyptáváte věci prostě, ještě si z toho dělal protože že jo, Marek je mega žebrák. Dala jsem vám Přeslo, které Marek hrozně chtěl. Tolik věcí. No a ty jsi prostě hlupá, který těm lidem pořád jde napříč, no, tak jako, ty vole, musíš v některých věcech vinit i sebe, nemůžeš pořád jako kopat všude kolem. Když jsem vám dala, ty budeš dělat, že to nikdy nech. No tak dobrý, tak si to ten člověk... No, že jak tlustá, se nedokáže uklidit, však na nic nedělá, jednou za týdnou dělá podcast. Ne, to, že někdo, to, že někdo nechce uklízet, to bych jako nehánil. Pokud máš jako peníze na úklidovou firmu, tak jako ten komfort toho, že to za tebe udělá úklidová firma, to jako to sleností nemá nic společného. Jo, to, že přijde úklidová firma a vytřetí prach i na místech, kde ty bys ten prach v životě nenašel, tak to jako je to prostě nějaká služba a je to něco úplně jiného, než když ty sám jdeš a uklidíš si byt. Jo, Toto, tohle já bych zrovna fakt nehanil člověk neváží, jestli teďka říká, že to nikdy nechtěl, ty jsi mu to koupila, to je úplně jedno, víš co, je mi úplně jedno v tenhle ten moment, jestli on to chtěl nebo nechtěl, důležitý je prostě tady furt to, že jsem to koupila a když už si mu to koupila prostě a když už si jim tyhle ty věci nějaký dopřála, koupila si jim nějaký vole křesla, jaký airpody posraný vole, tak jako si jim to dala, jsou to jejich věci, víš co, koupila si jim to jako dárek nějaký ty vole a prostě můžou si s tím dělat už co chtějí. A jestli oni si toho nevážejí, tak prostě, no tak lidi si nevážejí prostě některých věcí. Některý lidi jsou prostě... No tak máš kolem sebe prostě jako špatný lidi, ale to je tvůj problém. Je hovada. Já nechápu, co máš jako tady za problém. Chápu, že tě to vole sere prostě, že to je jako bezpáteřní vole prostě tohle z to chování úplně, že tomu člověku něco dáš, on ti to neoplácí, pak ještě vole se k tobě chová jako úplný kreten. Já to chápu, že jsi nasraná, ale ty vole jako furt jim to koupila. A ještě potom co mě úplně doje... Asi, že nejvíc. On tam pouštuje ty skiny s mojí mámou. Teď prostě, vole, why is my mom involved in all of this? Real, real, přesně, přesně, tohle to je, to je pravda. Ona ta máma, jakoby sugar Danny, tak se do... No, jako já bych to chápal, ale zrovna sugar Danny se na tohle stěžuje. Sugar Danny, která do svých jako stories přidá nějaký rent o rodičích, když ji naserou. Sama to těm rodičům udělá. Ona, sugar Danny sama pořád líkuje nějaký osobní věci jiných. A kolikrát bych řekl, že to jako jsou fakt dost osobní věci a pak když to projednou někdo udělá jí a je to třeba s její mámou, což já souhlasím, že to není fér, ale jako... Víte, že Sugar Danny to prostě dělá taky. Nemusela to udělat teď, ale v minulosti to prostě udělala. Jestli nemuselo to být přímo s rodičem, ale mohlo to být něco ještě víc osobního. Chápu, není to fair, ale Sugar Danny prostě není v tomhle lepší člověk. Do tohle toho dostala, do tohle vole kauzy kvůli tomu, že tady Štěpán si Denisu údajně zablokoval a nekomunikoval s ní, takže se do toho vložila prostě Denisy máma. A furt si ale nemyslím, že to jako opravňuje tamhle Štěpána vole Koulase, nebo jak se jmenuje, do toho, aby prostě vyscreenoval chat prostě. Určitě ne, jako neopravňuje, uh, nemá na to právo, to určitě, o tom žádná. Je těžký v tomhle se SugarDanny nějak sympatizovat. S Denisy mámou, která nevystupuje na internetu a dropnou to agl na Instagram, jako reálně furt ty vole, přijde mi, že oni vůbec si neuvědomujou, nebo nedokážou rozlišit, co na internet patří a co ne. Protože když jsem tady stála před mým bytem, tak vole, jsem ti volala, volal ti vrátě, psal ti vrátě, psal ti na Instagram, ty jsi nás všechny zablokoval, takže jediný, kdo musel volat, byla moje mama. A já tady nebudu brát nějaká To p... posílá svoji vlastní mamu. Já za moji mámu nejsem zodpovědná, myslím si, že mu to napsal všechno slušně, pravdomluvně, prostě vole reálně tak, jak to je. A on prostě, why you doing this? Já jsem po tobě chtěla si tu část toho vyříkat sama, jakoby. Já bych do toho bytu přijela, ale potom se začal vyrožovat těma policajtama. Já si s tebou chci promluvit a nepustovat tady to storička, ale ty si pochtěla, Mr já se v tom ztrácím, jako ona, oni mluví o policajtech za to, že Denisa jemu prostě nezaplatila ty love? Nebo já jsem jako úplně zmatený z tohle z toho, furt jsem nedostal jasný vysvětlení, <tíž> no, napište prosím vás když tak do komentářů, jestli o tom někdo víte něco víc, co se opravdu děje, co se stalo, jestli to máte nastudovaný, podělte se s tím prosím o, o tomhle z tom do Vyhrožuje policií prostě, tak já nevím jak to souhlasit, yep, Je tady. Ty hrnce jsem nikdy nechtěl, ne, nechtěl. Seru na hrnce, nechci poslouchat hrnce, seru na to. Moc dobře, víš kolikrát vole tvůj boyfriend byl na telefonu a byl jako Danny, can you please buy me Airpods Max? And he was so f***ing serious with that shit. A kolik věcí se vám p***a do domácnosti, jenom protože Dobře, ale jako co to má co dělat tady? s celou tady touhletou kauzou. Protože vám by se hodili víc než mě. Ano, správně, nezaplatila jsem ti poslední fakturu, protože you did nothing. A pak jsi vyptal fakturu 40 tisíc. Jakož teda polovinu. I když jsi neudělal vůbec nic a potom tady, vole, všechno dělala Simona. A Simona tady se s tebou po... musela dohadovat, vole, more. Nehledě p... na to, že se mě Jo, a takhle zásadní detail, že fakturu mu nezaplatila kvůli tomu, že neodvedl žádnou práci, tak zmiňuje v polovině těch všech storíček. To... Ale já nejsem expert, ale to je docela jako zásadní detail. Proč to nebylo změněný třeba někde na začátku? Skoro až to vypadá, jak kdyby se vymyslela, ale dobře. Poslední měsíc nebo dva upozorňovala, že jestli se něco ohledně tvojí workflow nezmění, tak we, we, are done, že prostě si najdu někoho jiného a ty jsi byl jako mm, ty mě ale vyhrožuješ, ty mi mě, přece prostě mi mě vyhrožovat, to nebylo vyhrožování and I told you so many times, že pokud nebudeš dělat, co ti zadám, protože prostě you were doing nothing. Týhle z té branži, jo, tady jako by influencering, kam dělat nějaký obsah, potom, když už to má člověk hodně a člověk jako nemá čas nebo ani jako nervy na to se prostě starat o víc projektů, já nevím, co má Denisa víc jako za projekty, ale prostě má, že jo, svůj main channel, Sugar Denny, má podcast kontroverzní, vydávají furt nějaký jako bonusy na Hero Hero a tak, jako, takže jako ono, ta práce tam zatím určitě jako je, to já neříkám, že ne, určitě to nějaký nervy stojí, ty vole, ale je prostě těžký si potom najít lidi, kteří jsou spolehliví a budou ti s tím pomáhat maximálně, no. Udělal úplné hovno, akorát jsem... To je pravda, to je pravda. Najít ty lidi, co tu práci udělají za tebe a udělají líp než ty, tak je v některých aspektech jako dost těžký, ale jde to, je to reálný. Udělal problémy, vole, a pak se cítíš nároveň nějakou vole, polovinu faktury, že zpracoval půlku měsíce, ty jsi dělal opravdu pít. Potom, protože víš, že jsi dělal celou tu dobu hovno a že reálně není jediný důkaz o tvoji provedené práci, protože jsem tě p musela prosit o to, vole, abys poslal, vole, mail p do firmy, vole, na rámečky, tak jenom to ti trvalo dva měsíce mi vůbec, jako říct, si ho odepsali nebo ne, vole. tak protože víš, že jsi dělal tak si potom mojí mámě do mailu začal psát, že ti náleží 40 tisíc za účinkování v mých videích, do kterých jsem tě přemlouvala. Be so free, OK, tady tohle jako se tohle dokážu pochopit. Ale proč to nezmínila dřív? Ona reálně mohla skončit těmhle a Mohla říct, fakturu jsem ti nezaplatila, protože si dělal hovno. Neříct to takhle, zase problém šukrdený, že ty storí stočí v afektu, kdyby to prostě nechala pár hodin rozležet. Pak by se k tomu vrátila a řekla, jo, hele, prostě celý tohle mi přijde zbytečný, fakturu jsem ti nezaplatila, protože si dělal hovno. Sorry, ale prostě tak to je, není žádný důkaz o tom, že by si něco udělal. Boom, hotovo, vyřešeno. Reálně tímhle to mohlo utnout a vyhrála by v celé té situaci. Ne, ona proč se musí rozhle, rozrentit, vypít japučíno, jepovat úplně nepostatných hovnech, tohle zmínit někde v polovině, jakože to je vlastně jako jen tak bokem, přitom je to extrémně zásadní věc a jako důvod, proč celá, celý to drama vůbec vzniklo a je tady v tohletom koloběhu prostě uzamčená. You to be me your whole life. Reálně tvoje YouTube kariéra nevyšla. A, takže oni se ve finále hádají prostě o penězích, hádají se o tom, že se nedohodli na nějakým vlastně fina na nějaký finanční prostě jako odměně prostě za tu práci. Denis se říká, že to udělal málo, že si ty lové nezaslouží, což ve finále. Ve finále je to asi jako pravda, nebo jako ono záleží na té domluvě, záleží, jestli jste i měli něco podepsaného, ty vole, víš co, to jako není potom prdel, nemůžeš, nemůžeš tady někomu slíbit nějaký peníze, prostě nemůžete být domluveni na nějaký částce a potom najednou přijít a říct tomu člověku, hej, ty si teďka za tenhle ten měsíc toho udělal míň, takže tím pádem dostaneš míň. Jako, můžeš to po něm chtít v moment, kdy prostě ty ho s tím obeznámíš hned na začátku. Podle toho, kolik toho my uděláme, tolik ty dostaneš lové. Nazdar. A takhle hotovo, už s tím člověkem, už s tím... Jo, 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 jako souhlasím jsem s tím, že říct to takhle na poslední chvíli je blbost ale tam je prostě na že my nevidíme, co se tam reálně dělo a jaká je pravda, takže tohle jako nemůžeš moc posoudit. Když že ten člověk počítal, jestli jste to takhle domluveně neměli, tak já se nedivím že Štěpán je z toho prostě jako víš co, s nějakým prostě příjmem počítal a samozřejmě pro člověka Není příjemný a do toho se může dostat kdokoliv. A je jedno, jestli máš jako práci jako influencer, nebo najednou prostě tě vyhodí, vyhodí normálně zaměstnavatel, nebo ti prostě sníží najednou plat. Prostě člověk počítá s nějakými výdaje, má, člověk má nějaký výdaje a počítá s nějakým příjmem a počítá si právě to, co mu potom zbyde potom, co i zaplatí ty věci jako třeba nájem, auto vole. Já nevím. Ale já bych tady v tomhle jako chápal, že Sugardany ještě třeba bude mít vysoký náklady, protože má právě jako takhle třeba dost lidí, co pro ní pracujou a, a jako prostě to ti skrouhne ten tvůj zisk hodně, ale i tak ona pořád flexí s tím, že kupuje nějaké nové kabelky, jezdí někam do prdele, kupuje nějaký auto, prostě člověk, co má krizi o peníze, tak nedělá takové věci. To, to, to i tak bych řekl, že nic moc nemění o tom, co jsem říkal na začátku nevím, prostě jídlo a prostě já chápu, proč jako ten Štěpán je z toho nasranej a chápu, jestli on to chce řešit jako s policií nebo vole, já nevím, ale se prostě na druhou stranu chápu Denisu, ale prostě to je jako na domluvě. To je akorát vaše blbost, že vy jste nebyli schopni se nějak pořádně domluvit. A já jsem ti poslední dva měsíce říkala, že se to nezmění, tak já ti budu buď možná že padnebo nebo tě vyhodit. You've been new about it. Chápeš, jakože prostě ty jsi to věděl celou tu dobu. No tak ty vole. Problém, že oni, oni tě nemůžou jen tak vyhodit. Záleží, co měli za, za dohodu, jestli měli prostě nějakou smlouvu podepsanou, jestli, měli, je, jestli ten týpek dělá na sebe. je normálně osoveče neměli mezi sebou nic podepsaný, jo, jenom to byla nějaká jako dohoda, co si řekli mezi sebou, tak ho může takhle vyhodit, lusknutím prstů. To, to fakt záleží, co jako mezi sebou, mezi sebou měli podepsaný. Vole, tak, tak jsme doma asi, ty vole, já nevím, tohle to je fakt jako kauza úplně ohovínku, úplně ohovínku. Pánovi chtěla dál platit, já jsem dál chtěla, aby pro mě pracovala a chtěla jsem mu to naučit, já jsem mu to všechno řekla a on byl jako, ne, dej 40 tisíc, já na, na policii. Takže to pro mě reálně jenom znamená to, že já se musím naučit, že nemůžu lidem dávat úplně všechno, protože prostě já... No, ale mám pocit, že třeba to je třeba tak po 150. Co Sugar Deny říká nějaký podobný moudro, asi mě tu chybu vždycky zopakuje. A ráda platím lidem hodně, já ráda jako reálně dávám výška. Já... No, Deny, potřebuju si koupit nemovitost, jo, ale hledám tady nějaký dům, prostě víš, jsou někde u Prahy, nebo prostě byt v Praze, kámo, hele, taky by se mi hodilo 80 tisíc, takhle, jako jen tak, jestli chceš, že já ti klidně přijedu za míst, kámo, není problém. Jo, ale prostě jako hodila by se mi nějaká ta nemovitost, jo, a prostě. Kámo, když tak hit me up, jako pomůžu, když můžu, pomůžu, kámo. Pánské plavky z Primarku, kapsička pro kočku, Starbucks chilímek a otevřený ko. nemůj a nepoužitý. Ona píše, ona píše tu knížku o tom, jak se pohádala s felákem. Dobrý lidi, hele, myslím si, že to tady stačí, kámo, to je stejně všechno. Napište mi do komentářů, co na tohle co říkáte, bylo to totálně, totálně. Denisa se tam hlavně nevyjádřila ani k ty vole k tomu Danielu, který ho tam zmínil, pan pan vole Koulas, ne, ne, vůbec se tam nevyjádřila k Bombexu a jako Daním, což je docela... To je pravda, to vlastně jako největší věc z toho, ona k tomu nic neřekla. A sasy, ale kámo, co já vím. A nebo v tom afektu na to úplně To já o těchto těch věcech vím, že jo. Napište mi do komentářů, co na tohle si to říkáte, bylo to totálně bohovně. Natáčel jsem tady 40 minut, vole. Aspoň z toho mám krásný dlouhý videjko. Merčan, na stejdvánc.cz No bohatý oč, tajem, to je jasný. Jako já fakt po všech těch kauzách si začám říkat, že ta Sugar Danny fakt jako není dobrý člověk, což je můj subjektivní názor, ale... Zároveň její největší problém je, že ona všechno, úplně, úplně všechno dělá v afektu. 90% problému Danny by vyřešilo to, kdyby si dala den pohov, potom co se stane nějaká kontroverze, den si to nechala proležet v hlavě, vypnula si ten pojebaný Instagram a potom v dní, kdy se uklidní a to rozložení v hlavě, tak potom natočí vyjádření. Možná potom v dní dospěje i k názoru, kdy dojde, že vlastně žádný vyjádření ani dělat nemusí. <laughs> to je prostě její největší problém. Já, to je, to je neuvěřitelný, to je fakt neuvěřitelný. Každopádně děkujeme Stojovi za zpracování. Zajímavé, zajímavé, děkujeme, děkujeme. Bizar, bizar.